dalšího speechi kvízu a můžem se vrhnout na další otázečky vy rozprdelovaní kohouti. Je to 30-10 pro sračkouna. Otázka číslo nevím pičo zní. Takže vytupí Šulini, v jakým roce zdechl Julius Pičus. Víš něco, kokote? Ticho, nebo neuslyším otázku. Tak odpovězte, kurva. Nejsem si jistý. Konec otázky. Co jsi smyslel, pičo? Řekl bych, že ještě žije. Jo, tak to je dobrá píčovina. Sakra. A ty jsi byl úplně v píči. To jo. Proč máš tak vykurvený hlas? Protože je vykurvený. Hahaha. Jdem na další hajzlo otázečku. Jaký je nejsledovanější video na tomto kanálu? Já netuším. Do piče, tak seš kretén? Bože, co jsem komu udělala do píči. Aha, vlastně vím. Kurva, kdy mohl zdechnout. Pohni prdelí. Julius vyjebanej. 5, Pičo, dělej. 4, Teď jen dělám, že přemýšlím. 2, 1. Tvoje odpověď zní. Miluju řízky. Správně, kurvo. Je to 30-20 pro hajzlouna s čepičou. A to ti tak trvalo, pičo. Víš, já jsem si vzpomněl na to, jak jsem jednou rybařil v Kurvicích a chytil jsem pstruha sračkovského a byl opravdu malý, taky jsem si vzpomněl na svůj penis. Ty taky rybaříš. Do píči jsem řekl, že ne. To byla oznamovací věta, ty mrtko. Tak mě neser a buď v čilu jak tvoje babča. Ale Kurva, spíči, vole. píčo. Hajzlík babča nehraje o trofej. Drž kokota, sám seš hajzl. On je stejně největší To jo, hajzl. hahaha. Hahaha. Otázka číslo. Tvoje prdel zní, čuráci, mám kokota. Nebo píču? Do píče. Píču. Ne vlastně kokota, a nebo ne? Kurva, tak co? Máš píču. Správně, ty píčo sračkounovská. Je to 20-40. Kurvo, ale byl s Až navážkách. jsem se spotil. A ty jsi byl v sobě. Ano. A proč si to zmáčkl? Jsem chtěl být rychlejší než ty. Hahaha. Řeknu vám vtípek, muž přijde do řeznictví a povídá, chci jednoho čuráka a řezník mu říká, proč mě chcete. Moc vtipný. Díky.